Takže ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dneska tady teda bude takový menší informativní video do začátku. Chtěl bych vám teda říct, že jsem si koupil na to natáčení teda novou kamerku. Je taková outdoorová, něco jako GoPro, akorát bude za 555 korun, takže je to menší šip, ale to vůbec nevadí. Takže koupil jsem si ji hlavně kvůli tomu, že bych prostě chtěl začít natáčet. Mě natáčení jako samotný o sobě baví. Já rád natáčím, ale chtěl bych zkusit i na YouTube, aby se mi to prostě tak jakože posoudili a věděl jsem, jestli to mám jako pokračovat nebo ne, jestli je to špatný a tak. Takže a můžeme třeba někdy natočit i nějaký gameplay nebo tak. Určitě bych byl rád, kdyby se to podařilo, takže jestli byste chtěli vidět nějaký videa z mojí tvorby, tak určitě dejte like, případně komentář a odebírejte a sdílejte. Já vám děkuji, že jste se podívali na tohle video a čau.